metrová, metrová, já metro 13. Je. 2203, strážní 1517, maty chvaty a 263, pouta a potřebujeme pána před výstavy na místní oddělení, jo? To je jeden ze dokladů. Metrová, metrová, metro 13, příjem. A příjem? Prosím tě, tak s pánem jsme na místním oddělení Vítkova ulice, jo, a s policií tady řešíme.